Tak a máme tady další bod dnešního vystoupení. Mohli bychom trošičku ještě tady položit nějaký rekvizity. Já poprosím naše dvě přátelní duše, kteří už tam stojí, byli oslovení, takže pojďte za náma oba dva, prosím, kluci. Tak já vás vítám mezi náma, poprosím, řekněte jména. Tak vítám Pavla. A vítám Jirku, ať si ty vaše jména, když tak lidi můžou zapamatovat, pojďte za mnou. No a vzhledem k tomu, že počasí se nám daří, Dáme si to.